Dámy a pánové, naším dalším hostem je Vít Klusák. Vít Klusák je český dokumentarista. Filmový, no. Filmový. Ale který dělá zajímavý počiny, možná si jeden pamatujete, to byl ten falešný obchodní dům, Český sen se to jmenovalo, ano, že jo? Tak. To už je pár let, ale vy máte vždycky zajímavý počiny a teďko ten váš poslední byl Dělníci bulváru, který vyvolal takovou diskuzi, hlavně mezi intelektuálama teda. Což my tady z toho máme asi ukázku, ale bylo to v české televizi a byl to vlastně takovej váš pohled na bulvár, nebo lépe řečeno sonda, nebo jak se tomu dá říct? Já myslím, že to byl takový jako vhled do prostředí lidí, kteří se živí zlomyslností. Vhled? No, takovej jako průnik do toho zákulisí, tohle toho průmyslu. No ne, ale tak vy jste to dělali jenom vlastně s jedním a s ním jste se dostal do toho prostředí, že jo? No, ona byla taková trochu objednávka i v těch recenzích, aby to jakože byl populárně naučný to film až, o tom, jo. Jak se to všechno dělá a jo, jo. Že tam chybí ten nejčtenější bulvár český a tak dál, ale já nemám tu ambici točit filmy jako encyklopedický hesla, to mě nebaví, takže my jsme si prostě vybrali někoho? Řekl bych takový jako extrémní osobnosti z tohohle toho světa a s těma jsme strávili asi 4 měsíce. Jo, čili vlastně na tom jste to chtěl ukázat, na tom, na té osobnosti, s kterou jste byl, nebo? No víte co, on totiž dokumentarista vlastně neví, co přesně jde ukazovat, ano, ano. Protože neví, jako vy teď nevíte, co já řeknu. No zrovna tuším to, no ale... já věřím vám. Tak občas... Já to taky vlastně nevím, co všechno se při tom natáčení stane. A tak si pustíme tu vaši figuru, aby jsme viděli kousek. Jsi strašně vtipný, vole, psát ten online, vole, z auta, vole, před kostelem, jo. No, to vypadá, jako bych tam seděl, vole, pod sakristí, ale ve skutečnosti jenom sedíš před kostelem a máš tam ty věci, protože víš, co se uvnitř děje, že jo. No, vlastně popisuješ tak, kdyby jsi byl uprostřed toho všeho dění, že jo? Můžeš psát, že novináři koukají na Matsuru, na Pepu, na Ivetu, Matsura chystá tiskovou konferenci, zaútočí, ochranka je mezi Matsurou a Ivetou. Vlastně nemusí být vůbec uvnitř a píšeš z toho online, na kterým lidi vysej a nepřiprav se jako podvodník, protože vím, že píšu, co se tam děje uvnitř. Tepecka, ty vole, nechápu ty novináři, co píšou online a stojí v kostele, ty vole, tam hrozně unavný a zbytečný mi to připadá všechno. No tak tohle je ta situace například. Že on to píše v autě, to, co se odehrává na nějaký zábavě, a říká, že tam ani bejt nemusí, protože ví, co se tam děje. No, protože je mu to úplně jedno, že jo. Protože jemu, je, jakoby, jemu jsou lhostejný. Ty, o kterých píše, i ty, pro který píše. Protože říká, že i ti jsou debilové, i ty druhý jsou debilové. A že i kolegové jsou debilové, protože to nedělají tak, jako a nepřipadal, vy jste si jako debil, když jste s ním točil? No vy, jako, vy za sebe musíte trochu toho debila udělat, protože se musíte jako pokoušet ty lidi pochopit, nebo si myslím, že to je ta cesta, jakože jít do toho prostředí a priori se vysmívat těm lidem, říkat si, vy jste jako bulvární hovada. Ne, to nemyslím, to je... ne, ale jestli vy jste nebyl vnímaný taky jako debil, že máte nějaký ideály teda, proč to teda děláte, že jo? Co s tím? No já jsem si o sobě přečet třeba v jednom týdenníku, že jsem komunista, když jsem, no, za to, no. Že jsem udělal ten film. Jo. Protože nerespektuju ten tržní princip poptávky a nabídky, když je hlad po tom bulvárním obsahu, když je zapotřebí vidět ty rozježděné těla na kolejích, tak pochopitelně musí být někdo, kdo ten servis poskytne, protože kapitalismus prostě funguje na tom principu, když to chcete, tak to, tak to dostanete. Dostanete. No a jaký to udělalo dojem na vás? Ono je to přece jenom něco, co každý nezažije. Vy jste to asi předtím tak dobře neznal, předpokládám. No já jsem to znal asi tak, jako my všichni. Jako běžný který čtenář nebo člověk někam který... klikne. No mě vlastně jakoby překvapilo, že ty lidi, co to produkujou, co se od rána do večera zabývají cizím soukromím a snaží se ho podat tak, aby buď vzbudili závist, protože to je jeden ten princip, že se ukazuje, no. Že si někdo někoho bere, jak ta svatba byla obrovská, krásná, na bílém koni. No a když za 2 roky je rozvod, tak se to zase co nejzlomyslněji ukáže, protože ta druhá
emoce, která je velmi vděčná, je škodolibost. Takže se pracuje mezi těma dvouma polama. A co mě zarazilo, že skutečně ty lidi, kteří to píšou, takže jim vlastně vůbec nezáleží na tom, že to, co produkují, tak nemá žádný hlubší smysl, že druhý den je to zapomenuto. No tak to je součást No já vím, ale vás by bavilo jako dělat něco, kdybyste neměl pocit, že aspoň ne, občas... Ne, do tohohle netahejte. Ne, dobře. Mě do tohohle netahejte. Ne, já myslím ve vaší profesi, jo. Ne, moje profese s tím nemá nic společný. Jo. No ne, no tak dobře, tak já budu mluvit o sobě. Jako mě docela záleží na tom, že občas mi třeba někdo dá nějakou jako odezvu ve smyslu, že to pro něj bylo důležitý. Jo. Mně se stala taková věc, mě třeba budu se teďka vytahovat, ale... To můžete, proč, mi to pak vystříhneme. Na červený sedačce, no. Proč ne? Je to asi měsíc, co mi napsala nějaká slečna e-mail, že si pustila můj školní film. Mm. Na základě toho filmu 20-minutovýho takovýho. Mimo těch se prostě rozhodla oslovit svého otce, se kterým asi 20 let nemluví. Že prostě ten film něco... A to byl ten váš nějak... film o vašem otci, co jste to, ano, ano, to byl film o mém tatínkovi. A to mi prostě, jako to vám najednou utkví a půl dne si říkáte, vím, ale to asi jste... to má smysl občas něco a dělat. A to jste v jiném světě než tohle, proto jo, se ptám, no. Jaký dojem to na vás udělalo. Vás teda překvapilo, že oni tuhle potřebu nemají? Asi je to naivní, ale to mě tak překvapilo nejvíc. No, že jsou to lidi, kteří naprosto rezignovali na to, aby vlastně večer usínali s pocitem, že něco někam posunuli aspoň trochu. No oni to posunou. No, jako, dobře, tak, ale trošku tak do kopce, nebo někam... No ne, tak oni, když zítra ráno si sedne kdokoliv z nich a napíše, že Klusák včera udělal tohle a onohle, podle našich zdrojů, proslýchá se, tak si o vás můžu napsat, co chtějí a posunou vás někam. No, ona ta ústřední... Pokud budete mít děti a půjdou do školy a dají tam fotku tatínka, tak děti ve škole budou říkat, říkal někdo, že tvůj táta lítal nahej po parku a že je uchyla. No, jasně, no... Ale tak takže oni vás posunou taky. No to mi se nemůže stát, protože nemám ty prsa pětky a nemám celulitídu nejspíš, nevím. Jsem se nedíval. Vy myslíte, že tohle jsou klíčové parametry pro to? To víte, že jo? Ne, tak já jenom vysvětlím, oni mají ten posun jinde zase, rozumíte? No já už jsem vlastně v malém se s tím trochu potkal, protože ta hlavní figura, to je dobrý, jak tady vlastně... Ne, já se k němu nemůžu vyjadřovat, víte proč? Já musím ctít určitou profesní etiku. To je syn mýho kolegy z oboru, aha, staršího, ke kterému já mám určitou úctu a respekt. A mohlo by mě to vést k nelichotivým výrazům a to neudělal. Vy jste tohle dotočil, že jo? Mělo to premiéru a krátce na to byla ta nešťastná, tragická, závěrečná epizoda paní Bartošovy. Jak jste na to koukal? Poučený z toho prostředí? Já jsem seděl se svýma studentama na FAMU. Takže jsem měl stišený telefon a ten začal poskakovat po tom stole. Tak jsem si říkal, co se děje a chodili mi takový SMSky, to je šílený, ta Iveta od lidí ze štábu a to jsem vůbec nechápal, o čem je řeč. A hlavně začali se ozývat novináři, protože já jsem tím filmem, Dělníci bulváru se to jmenuje, byl pasován do role odborníka na bulvár. Takže hnedka si mě strčili do toho šuplete. Když jsme dělali Český sen, tak jsme s Filipem Remundou byli pasováni do odborníku na supermarkety. Jakmile se otevíral supermarket, volali, co tomu pánové, vy majitelé tam toho supermarketu říkáte. Takže mi teďka volali, pane Klusáku, pojďme o té Ivetě, to musíme, co si myslíte, který ten manžel za to mohl. A já jsem se všem omlouval a vyrobil jsem takovou SMSku, ve který jsem napsal, že si myslím, že teď jediný rozumný je mlčet. Ano. Protože i kdybych řekl cokoliv, tak jenom jakoby krmíte ten hlad po té bulvárnosti. Dobre. Já prostě nejsem příbuzný Ivety Bartošové, neznám její trápení, vůbec nic o tom nevím a myslím si, že každý další plkání o tom je jenom jako živý, nafukuje tu bublinu. Ano, v tom jsme zajedno. Tak, no ale já jsem se vás ptal, že vy jste v tom prostředí byl nějakou dobu takhle, já... Doufám, že tam ani tak dlouho nebudu, ale že máte možná konkrétnější představu na ten dopad a tak dále. To jsem měl na mysli, když jsem se ptal, co jste tomu pak říkal, ale ono je to jedno. A chystáte se na něco v té podobné linii pokračovat? Já vám odpovím, tam je pozoruhodný moment, když Ivetu Bartošovou odvezli nějak do té Itálie, tak
když tam jí tam potom pronásledoval tehdejší přítel, nynější už teda vdovec, tak to auto řídil přední bulvární paparazzi. Ano. To znamená, ten bulvár vlastně už je tak blízko těch pseudoudálostí, dokonce je, myslím, jako vyrábí, že už se vůbec jako nedá oddělit, co je, jako co se doopravdy děje, a oni o tom bulvárně informují, co oni sami jako pimprlový divadlo inscenují, aby pobavili ty svoje odběratele. No tak ale pravda je, že odběratelů je dost, bylo a bude. Ten tržní hlad tady je a teď je otázka, co si tím lidi vynahrazují. Možná, že jim prostě, já nevím, chybí. A co myslíte vy, že si tím vynahrazují? Já myslím, že si tím vynahrazují náves. Náves? Na který se prostě ráno probralo, kdo se s kým porval v hospodě, kdo svítil do noci, kdo spal jinde než normálně. Pardon, kdo svítil do noci? No, jakože se tak lidi poplkají. No, ale jako kdo svítil do noci, co to znamenalo? No, takže tam třeba se něco dělo zajímavého. Pavlač. Pavlač, náves. No prostě, jakože lidi nějak jsou asi víc zavřený u těch televizí, nebaví je koukat na ty talk show, tak prostě chtějí... Koukaj na tohle. Tak si dávaj. Tak chtějí prostě se doslechnout něco o... Něco novýho. O tom, co se děje v posteli někoho slavného. A potom je tam, myslím, druhý moment, že lidi se nemají třeba úplně dobře, a je jich dost v téhle zemi, a chtějí vidět, že i ty domnělý elity, protože ty seriály a talentový show, Ondřej promine, vytvářejí ty celebrity, že jo, krátkodechý 14-denní. Oni mají pocit, že to jsou elity a chtějí se podívat na to, že i tyhle elity mají ty rakoviny, dluhy, problémy, rozvody, nevěry. A tím se jako uklidnit, nejen my se máme blbě, ale i ty slavní, co si vozejí zadky v těch velkých autech. Vít Klusák!